malička na prsou a nebyl žádný trouba. Pro mě byl nejlepší golman Petr Kouba. Od malička v brance sledoval jsem jeho postoj, rukavice, kopačky a celou jeho výstroj. Na Euru v Anglii chytal jak kočka, avšak rozhod zlatý gól Bierhofova otočka. Největší léta prožil ve Spartě, měl jsem ho v pokoji, na stěně a kartě.